Zdarec! Je tady v pořadí už čtvrtý vlog. Dneska je 1. dubna, je apríl, což je naprosto super den. Teda doufám. Doufám, že mě dneska nikdo nenachytá. A mám tady pro vás nabídku. Pokud někdo z vás hrajete na kytaru a potřebujete nějaký super zesík, tak tady ten Marshall YCM 2000 Duo Super Lead je váš. Napište mi do komentů za 10 000. Nemůžu se ho zbavit, chudáka. Ale chtěl bych hrát, chtěl. Nic, já jdu měnit kola a uvidíme se. Tak jo, přátelé, jsem zase tady a nahrávám video na YouTube. Zbývá ještě 9 minut, což je super. Teď jsem vyměnil kola a absolutně vůbec nestíhám. Teďka za chvilku už mám bejt tamhle u kámoše a jedeme do Jaroměřic nad Rokytnou podívat se na zámek, takže se máte na co těšit. A ještě jedna věc, dámy a pánové. Dneska v 11 dopoledne mi volal Markus Kruk. Ano, Markus Kruk, režisér One Man Show, a omlouval se mi za svůj nelidský komentář, který mi napsal pod video. To video jste všichni viděli, moji reakci na jeho falešního Justina Biebera. A ještě normálně mi řekl, že když mám oficiální tričko One Man Show, což já mám, to jste mohli vidět ve videu, tak jsem oficiálně zvaný na natáčení dalšího dílu One Man Show, což je naprostá paráda! Ne, lidi, já z toho fakt nemůžu. Nemůžu. Je to apríl. Sorry, ty vole, sorry, fakt. A video je nahraný, tak jedem. Ještě bych se zapomněl připoutat, ty jo. Stereo mikrofon. Má to zkus otevřít. Vejdíte. Tam dáme. A nic, budeme muset najít jinou cestu, no. Ale lidi tam chodějí, to je dobrý znamení. Takže jsem si něco našel tady o tom zámku, protože jsem dosud o něm nic nevěděl. Takže je to barokní národní kulturní památka a společně s chrámem svaté Markéty vytvářejí dominantu a symbol města Jaroměřice nad Rokytnou. Je ve vlastnictví státu a je přístupný veřejnosti, což jste si asi všimli, že jo? Teda to. Ty vole, to je zase dokument, kašlem na to, vole. Ale ty jsi takový úkrop, bych to nenatáčil, vole. To lidi. Jim strašně vadí, když je natáčím, ale... Nic, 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 nic. Teďka tebe netočím zrovna, točím sebe. Přátelé, já se přiznám, že u zámku v Jaroměřicích jsem ještě nikdy nebyl, ale je to tady vážně nádherný. Vážně moc. Natáčíme své stíny. Je to parádní záběr. Kdo máte chvilku čas, neseďte doma na prdeli a vyražte sem. Nechcou nás pustit dovnitř, no. Tam je kamera, cože? Ty vole, zdrháme. Zdrháme, vole. Do prd. Točím ten traktor tam. Neboj se, nebudeš tam vidět. Ne, vůbec. My jsme právě zakotvili tady hospoda u Fisherů, hostinec u Fisherů, nebo jak. A mají tady dobrou pomerančonádu, tak si udejte. To je vlastně reklama, že jo. To je teďka, tyjo, kdybych šel dovnitř, ne? Ale dobrý den, myslím si, abych potřeboval od vás nějaký peníze. Že jsem známý youtuber, ne? A já vám tady dělám reklamu. To si o to myslíš, mám tam jít, to udělat. Zkusit. Jako fakt. No jasně. Chceš být ve vlogu?
Jo. Jo, jsem kýběnek. Hrabat s autem, jo, už jel. Tak si dáš plyn, ne? Jdeme dom. A začíná závod. Takže, parádní vejlet, co vy na to? Já myslím, že jo. A jedem dom, asi 40 kiláků, nebo kolik to je zase. OK, takže lidi, já to tímhle asi ukončím, protože absolutně nestíhám. Za chvilku, za 10 minut mám být v Koutech, jdeme pěšky na zábavu do Červený Lhoty. Takže jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte samozřejmě like, odběr, napište nějaký pěkný koment, je mi úplně jedno jaký, a zítra další vlog. Challenge normálně pokračuje. Tak se mějte a čus.